Pokud si myslíte, že výroba piva byla pouze výsadou právovárečníků, tak z tohoto omylu vás vyvede nová výstava Muzea církevního umění v Plzni. Církev a pivo k sobě patří a plzeňský kraj byl od 8. století doslova prošpikovaný pivovary. Tento fenomén vlastně byl kdysi docela častý. Existovaly farní pivovary, klášterní. Běžnému člověku se zdá, že tento vztah nikdy nebyl, ale samozřejmě byl a velký. Když jsme téma začali zpracovávat, domnívali jsme se, že to zabere pouze několik klášterních pivovarů a ihle najednou začalo vyplavávat velké množství pivovarů v majetku církve všech možných velikostí, od de facto mini pivovarů v podobě farních pivovarů přes děkanské pivovary až po klášterní velkopivovary. Bylo to samozřejmě proto, že to je nápoj výživný. Pomáhal jim samozřejmě i při půstu třeba v pozdějších dobách, to bylo v dobách raných klášterů, samozřejmě i z komerčního hlediska. Byl to dobrý artikl. Někteří farníci vařili dokonce tak dobré pivo, že se dostávali do sporu s právovárečníky. Byli pro ně silnou konkurencí. Při pátrání v archivech jsme narazili na spousty zajímavých fenoménů ohledně církevního pivovarnictví a na spousty zajímavých pivovárků na místech, kde by toho člověk málo kdy čekal. Jako příklad můžu uvést třeba Mouřenec na Šumavě, kdy pan farář si ve farním dvoře vařil v 18. století tak dobré pivo, že se dostával do konfliktu s právovárečními měšťany města Sušice, protože od pana faráře z Mouřence chtěli odebírat pivo například obyvatele městečka Hartmanice, kteří dle středověkých privilegií měli odebírat pivo výhradně z Sušice. Výstava bude v Muzeu církevního umění plzeňské diecéze přístupná až do 25. srpna. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.